jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu Sandou. Jus. Dneska tady máme Murder Party, jinak teďka si říkám, že bych možná mohla trošku obněmnit. Ano, přesně, obněmnit. Měnit. svůj začátek, protože jsem si teďka četla někdy nějaký komentář a někdo, Maki neřekla svoji větu. Takže možná bych to mohla změnit. Takže tak, máme tady po další době Murder Party. Dlouho jsme to nehráli, navíc teď, když je to jakoby léto, tak nevím proč, ale měla jsem na to strašnou chuť, když jsme měli vlastně minulý týden stream, tam jsem to zmínila, že jsme si to mohli zahrát, takže jdem si to s vámi zahrát. Nové věci nějak nám mi teda nepřišly, když jsem na to tak koukala, jo, takže asi si myslím, že nic moc nového není. Asi nemám ani zatím v plánu si něco kupovat. Jediné, co mě furt mrzí, tak nemám pistolku furt. Celkem dost coinů, skoro 500, ale budu si to šetřit. Sakra, jsem šerif, to asi nikoho nezabiju, protože zrovna... Já tady hned na začátku krásně budu rozšířovat party, takže pojďme si zahrát pařbu. Maki? Yeah. Tady máš, děkuju. Já, už teď někdo střílí, co? Jinak, co jsem to chtěl říct, že ohledně těch nějakých věcí, jestli tady jsou nějaký nové věci a takhle, tak koukal jsem se spíš, jsou tady zase nějaký věci, co se týče nějakého battle passu a takhle, což je pěkně na pěst, že jo? Ale... Jako uvidíme, no, jako třeba tady něco i novýho najdeme. Já jsem koukal, dokonce jsou tady možná i nějaký bedínky, jako možnosti, kde něco koupit tady napravo, no. No jasně, to jsou klasiky, ale nějak mi nepřišly tam nové věci, jinak musím se pochlubit poprvé, co jsem snad vyhrála za šerifa. Je. Ty tam kecáš a já tady. Jo, vyhrála jsem. Jo. Poprvé, co jsem vyhrála za šerifa, zabila všechny tři, jakoby murdry. Jako budem brát, že všichni byli murdři. Takže pecka. Teďka se mi to trošku vymstilo. Sakra, Maki je hacker, jo? Ne. Teda, co, murdr, že by? Jo. Já jsem tady musel trošičku, no. Já jsem slyšela tlesknutí. Mionu. Holky tam dělají asi bordel. Jo, no. A já krásně hackuju. Ty krásně hackuješ, a kde? To ti nepovím. Jak možná ne? Proto jsem si to spletl, že jsem řekl, že ty jsi hacker. Protože by tam zrovna vyskočilo, že hacker tým. Tak čau. Ne, ty se spletl nahoru, sakra. Tady to radši prošancuje, jestli tady náhodou někdo není. Dobrý, teďka jsme zabili s Murdrem. Kam jsi ty dostal? Jsi tam, ne tam, sakra. On je nahoře ten šerif. To je dobře, ne? Aspoň nás někdo ochrání. Čarela, to je divný. To je pravda, jinak jste tři hekři, vážně? Víc je vtipný, já jsem tady týpek už šel pod mě s nožem a já jsem se portnul za něj a on si mě nevšimnul, takže pohoda. Prostě úplně hrmá se, ne, ty jsi mě stejně hitla, ty zvedku! To ti to vymstilo. Doha je. Krása, teďka jenom ty zbylý musíme najít, už jenom jeden. Sakra, typu, že to za chvíli bude mít. Cože, no teoreticky bych si mohla vzít. A tady jsem nechtěla jít. A, hacker, pojď sem. Byl rychlejší. Dítě, dobře. Byl rychlejší, nevadí, ale dotáhli jsme to celkem daleko se svým protižkem. Ne, že ne, začínáme být hrozný teplo. Máš dobrý, já tady mám zavřený okno kvůli holkám, aby mi neštěkali na toho týpka, co venku seká zahradu. A zatím je to v pohodě, tak doufám, že to taky zůstane. Jdu se radši napít něčeho studeného. Jo, chápu, je, Venda mi taky přines pití, takže hned si to taky otevřu. Jinak takhle ještě mimo hru. Jak si užíváte ty hrozný vedra? To je úplně nechcípnutí. Jsme sice doma, tady je na hru fajn, tak je to strašně hrozný, prostě jak je takový to dusno, že pomalu venku nemůžete ani bejt, maximálně až večer. Makina, pojďme pařit. Party, jo, tancuju. Kdo mě, to já tady prostě někomu chci udělat radost, chci, aby prostě si se mnou zapařil, a on mě kuchne. Jo, chlapče, on prostě na tebe čekal, já jsem radši utekla. To je svinský tohleto, není možný. Někdo vyhrál. Nevidí, třeba příště se ti to povede, chápeš, s tou party. Řekla bych, že asi Venda má nejradši party, když tak mi zkuste napsat do komentářů, co máte radši vy. Protože myslím si, že teďka tady máme dost nových lidí, kteří třeba to ještě nehráli, nebo tak si to zkuste zahrát a napište mi do komentářů, co máte nejradši. Venda asi Murder Party a já asi hacker. Murder Party já mám rád, jakože celou minihru, jo? Ne, myslela jsem, party, chápeme se. A já jenom, a jak to teď zakecáš? Z toho se už nevykecám.
Ano. Je, a já zase pařím. Ty, já dneska fakt jen pařím. Tak to je dobrý, já jsem detektiv. Já jsem teda jako jednou byl něco jinýho, jenom hacker, a jinak furt pařím, tyjo. Já jsem detektiv, to je úplně nejvíce, tak já tě voskenuju, jo. Dobře, ale do hajzlu, já prostě tu, já tu pařbu prostě dneska nedopařím. Nedopaříš, to je pravda. Já nedopařím pařbu. Jinak, kolik je vůbec sekund na celou hru? Já nevím, já bych řekl dvě minuty, tři max. Myslím si, že ty dvě minuty to fakt dohraje jenom občas. Je vlastně skoro nikdy. Jako jo, no jinak koukám, já už mám 20. level. Fakt? Já 19. Jo. A teďka jsme se mohli pomstít. A vyndali jsme spolu. Takže? Super. Takže toto je Venmaki Murder Team, chápu dobře. Ano, Venmaki Murder Team, já jsem tady viděla někoho, kdo jsem zalez, tak tady se k němu přitáhl. Jo, já jsem zabil někoho, kdo měl taky pařbu, takže jsem mu zkazil pařbu, jako jsem jako zkazil všichni. Já jsem teďko zabil jednoho. Já teďka Ježišmarja. Taky. Že ona Kurňa. Se tady schovala, ne, tak jsem šla za ní opatrně. Kurňa, tady je šerif. Oni se schovali tady mezi dřeva. Poča? Já tady mám šerifa někde, pozor, jo, byl tam někde kousek od tebe. Bude možná ono. To nevadí, já teďka zabijím nevím koho. No tak, ale tak Ježiš, to pak umři! Dohaj, umři! Ty vaga, on furt zdrhá. No, hodně lidi zdrhají. Ani nevím, kde teďka už je. Jak mám tu party na sobě, tak úplně houby vidím. No, já jsem Maki mrtvej. Ne, já teďka jsem... Já, to je vážně, proč po mně střílel můj týpek, nebo náš týpek, takhle jednoduše. Už je to tak. Innocent. Kde je Innocent? Nevím. Najdi mi ho ve to, že je Innocent. Ježišme, ta party mě úplně vytáčí. Jo, to byl on. Hnusně mi šla dozad. Hnusně. Hnusně mi šla dozad. Jsi vzala tvoji kudličku. Parchant jeden. Já jsem splnil nějaký quest tady z nějakého toho firework passu, nebo co to je. Fakt? Že mám zahrát 5 her se svým kamarádem. Pokud splním ještě nějakou další misi, tak prý za to získám nějakou kuši. Vendo, víš co je problém? No. Ty nemáš kamarády. Jak běž do háje. Já jsem úplně totálně čekal, že to řekneš. Jo? Opravdu. Jo, a jinak mám zase pařbu, jo, prosím. To už já není jsem fakt... hacker. Ale běžte do žitě! Já jsem nikam ani nedošel, a hned jsem mrtvej. To je blbý. No to je mega blbý, jako tohoto už není možný. Já přežívám, je blbý, že všichni mordři jsou ještě naživu. A sice mám dobrý spot, ale co si budeme, mám teprve 30 sekund, teda 30% hacknutých. Třeba nejde rychlejš, když tady mám toho druhýho hackera. Ale myslím si, že jsem schovaná, že můj laptop s mým krásným srdíčkem mi pomáhá. Jinak asi typu, že nějaký mordr se možná šel na šerifa. Zajímavá taktika, ale proč ne, vlastně už ví, kdo je mordr. A očividně se mu to povedlo, jednou zabil. To je asi pravda, no. Takže jako, kdo umí střílet, tak je to dobrý. Že mě ale nikdo nenajde, jako, zatím se hezky vedu. Mně se strašně líbí tyhle ty zelený partikly. Sice je naprd, že houby vidíte, ale nevím, je to hezký. Je to hezký, možná bych chtěla jiný laptop, ale tenhle ten je fakt cute. Ten je cute. Vyhraju. Vyhrála konečně první hru. Takže jsem, ne vlastně druhou, takže jsem mega ráda a mám 20. level, takže boží. Máme tady další hru a doufám, že tuhletu se nám taky podaří nějak vyhrát a samozřejmě bych nechtěla být innocent. Ty si nějak moc věříš. A dobrý, nejsem. To je dobrý na začátek bych řekla, ale Mendo, co seš? Počkej, já teď nevím, já jsem nekoukal. Já jsem zase proč furt musím pařit? Ale to je dobrý, ne? Jako je, ale jako už mi to přijde prostě divný, že furt jenom dneska pařím. No jasný. Ale ne, ale buď rád, možná buď rád, jo. Ne, no. Já se na to vykašlu. Já vždycky byla hodná a nezabila jsem tě. Vždycky, cože? Vždycky po někom hodím prostě to, na to paření a instantně dostanu kudlou dozad. Jak kdyby prostě nikdo se mnou nechtěl pařit dneska. Co to je? To je velmi blbé. Ne, to jo, trošku. Jinak my se teďka snažíme tady jako... Aha, tohle ten je s náma. Jo, abysme vyhráli. Jo. Ne, party vyhrál.
Ta někdo podle mě už party byla udělaná, protože on to byl šerif, ten detektiv, a podle mě si vyměnil ten čepeček, teda na čepeček, takže vyhrál, že jo? Protože ty jsi tam dal prostě všechny ty čepičky. Chápu. Čepičky. Já už jsem celkem dlouho nebyla za prvý Innocent, což je divný, protože v posledních pár her nebo videí jsme viděli, že jsem furt Innocent. Díky bohu, zaklepu, že nejsem teďka. Teďka by mě to nasralo, kdybych byla. Dobrý, sice mám takovou schopnost nic moc. Já se spařím. Já jsem Hunter. Počkej, já si tě aspoň dám ti čepeček, počkej. Tak, čepeček. Dej mi čepeček. Dobrý, další čepeček. Pasujem. Čepečky ne? Dávám všem. Dej si čepečky a zatím si budu sbírat tady coiny, když by někoho zabili, tak si vyměním svoji roli na možná čepečka. Dobře, už jich bude, co? Hodně. Já už potřebuji jenom dva lidi dát a máme to hotový. Tak to dobrý. Maky je mrtvá. Jak tě mohla zabít, když jsem neměla nic vytaseného? Co když jsem mohla být Innocent? Já chápu, že šerif může zabíjet úplně všechny. Což je pěkně napad. Ale naštve vás to, když ne. Vás zabije šerif bezdůvodně. Maky, jenom jeden jediný člověk mi chyběl a prostě Rip. Ten mě zabil. Rip. Jo. Rip. Celkem mi bylo dobrý. Teoreticky, když by teďka Murdr si vzal na sebe čepeček, tak vyhraje. Sice by už nebyl Murdr, ale vyhrál by. Ano. Ano. To bylo Big Brain, ale ano. Je Big Brain. Teda vyhráli naši hackeři. Hackři. Je fakt divný, když říkáš hackeři. Ono to tak prostě vylítlo z té pusy. Ale hackři, a já si říkám, že jako jestli si mám něco furt pořídit, jako furt nad tím uvažuji, mám 695 coinů, ale mně se tam jako nic moc nelíbí. Já mám právě 570, takže já možná po této hře si jestli něco koupím, možná ten City Box bych možná zkusil. Nevím, mně se to moc nelíbí, já bych chtěla nějakou hezkou zbraň, ale takový to, jakou máte šanci, že získáte nějakou zbraň. Jinak já jsem party planner. A já teď budu zase hackovat. Já ne? Prostě dneska nemám nic jiného krom hackera, party plannera, anebo samozřejmě teda měl jsem jednou Murdra, jo, ale to je všechno. Tam, já už to vidím, jak ta makina opět se tam předhání, kdo dá větší to party. Dostala jsem hlavu. Dobře. Dostala jsem pěknou headku, dáme si spectate na Vendu. Já jsem hezky pod střížkou. Jo, tak bacha, víš to, že je ta týpka tam nahoře. No on furt po mně střílí ty nože a nemůže se trefit, protože já jsem pod střechou. No tak to si dávaj bacha, já jsem se chtěla bohužel taky trefit, že svým házením, který mi zrovna až tak nejde, že jo, to víte. Ale byla lepší. Ne! Vendo. Já jsem koukal na něj a doufal jsem, že to nedá. Hold, musím tě zklamat, byl dobrý. On to dal. On to dal. Ona to dala speed. Ach, ona. Která. Kurňa. Ale chybí druhý hacker, což je fajn, že máš celkem šance ještě na výhru, sice myslím si, že ještě tam bude mít dost hodně procent, ne, už jenom trochu, tak to je dobrý. Ale zase má málo sakra. Našel ho a nakonec si dokonce vyhrála. Teďka by se mi třeba líbilo, že bych byla opět sem party planner. Jo. No, hádej co, zase hacker, takže já jdu. Jak zase hacker, to je celkem podsta, ne? No však já byl teďko, že jo. Ale tak to nevadí, i tak je to dobrý. Jako jo, v podstatě no. Co se tu sakra děje? Jo, vidím, že jsi hacker, Rozhodně, ano. Prosím. Maky, pojď sem. Já se zasekla, kurňa. Počkej, ne! Běžte do háje, jak jste byli tři, já myslím, že tam jsme vždycky dva a ne tři. Aha. To je divný, ne? Nebo to někdo sebral. Jo, a proto jsme byli tři? Jo, to dává logiku. Já fakt myslím, že vždycky jsou dva mordři. Vlastně tam jsou i tři hekři. My jsou dva, tam jsou tři, myslím, že na začátku. Ale tak asi záleží dle lidí. Ale vyhráli jsme a Venda jsme prohrál a jak hlavně. Já jsem hacker. Já tě tam viděla. To, no. A víte co?
Já budu zabíjet. No, já zase pařím. Já už jako fakt nevím, jako. Já jsem šerif. No, já jdu pařit, hele. Pak pojď. Je, cože? Ne, jak to po mně... Sakra. Vážně chtěl jsem zabila? Zabíjet, ale tak trochu se nám to nepovedlo a prostě tam přispěchla jiná holka, která nás tam kuchla. Maki, ty jsi mě... Jak to říct? Ty jsi mě kuchla. Nekuchla. Tak kuchla. Trefila. Netrefila. Mně přišlo, že jo. Já nevím. Já jsem chtěla trefit holku před tebou předtím. A tak to bylo mezi vás a pak nevím, pak se tam nějak bylo u mě strašně moc lidí v hloučku, takže nevím, jestli jsem střílela nebo ne. Aha. A jestli jsem se spíš trefila. Božá, větší otázka. Jak jo. Dáme si na závěr ještě jednu hru, protože já bych chtěla být, nevím, něco, co jsem ještě moc nebyla a samozřejmě přežít co nejdéle. Takže možná začnu zdrhat hned na začátku a nebudu mezi lidma. Jo, zrovna to je tahle mapa, která není až tak jako cool. Yeah. Já jsem detektiv. Tak možná si asi změň pak tu klasu. Já jdu do skákacího hradu. A jdu já jdu aspoň sbírat coiny, aspoň si na konci můžu něco koupit. Doprčit zváže hned po mně jdou. Jo, hned vedle mě přistál teďko meč nebo nějaký nožík. Ne! Dobře, už jsem mrtvá. Už jsem mrtvá. Z druhé strany ti jde hned taky, ale možná jsi to už poznal. Proč je to tak rychlý? Já nevím. Taky toho na jednu stranu. Jo, je to fajn, že to je rychlý, že nemusíte moc čekat nebo takhle a pak si říkáte sakra, proč to není další? No a já už jsem mrtvý. Už jsem si chtěl vzít aspoň tu party a ani tu party už si dneska neseberu, no to je hrozný. Nevadí. Já tady ukončím, mám tady nějakou dívku, hezky oblečenou. Cool, když tak tě zdravím, pokud se na to koukáš. My se uvidíme u dalšího videa, doufám, že se vám to líbilo, možná snad příště budou lepší hry, snad doufám. A snad si něco teda pořídím, co se mi bude líbit. Takže tak, mějte se krásně, užívej to léto a čus. Čus.